Tak, já vás velmi vítám dneska s touhletou přednáškou Nové začátky. Je to takový téma, který mám hodně ráda a ráda bych s váma dneska pozdílela takový rituál se 3 olejíčky. Pokud jste se už účastnili teďko výzvy s Davidem Hennembergem ze směsí Believe, tak budete moc krásně navázat a nebo doplnit ten rituál s Davidem ještě další fází. Tak a teďko... Tak. Pro ty, kdo mě neznáte, tak jsem Veronika Hinková, jsem terapeutka, transformační koučka a průvodkyně. Provázím takzvanou terapii, já tomu říkám 3 v 1, kde propojuju kraniosakrální terapii, hlubinnou aromaterapii a koučovací záměry. Poslední roky to vypadá tak, že tohleto spojení je velmi účinný pro moje klienty, takže čím dál tím víc používám aromaterapii, ale zejména ty koučovací záměry. Takže to je taky to, co tady dneska budeme společně prožívat. Pomáhám lidem dosahovat skutečných změn, a to je pro mě důležitý, aby v té terapii potom docházelo k tomu, že ty lidi můžou vlastně pracovat sami. V tom nám právě pomáhá ta aromaterapie, v tom nám pomáhají tady ty naše úžasné lahvičky, skleničky, olejíčky. Takže to je to, proč jsme tady i dneska, aby jsme se naučili třeba ještě dál pracovat třeba jiným způsobem, než jak jste zvyklí. A někdo je tady. Někdo je tady připojený na... Můžu jenom poprosit, jestli byste se mutli, prosím, všichni. Nebo to budu muset. Tak, teď se omlouvám, ale jo, už je to asi v pohodě. Tak. Podporuju probuzení vnitřní spirituality, aby se opravdu stala skutečnou podporou v těch náročnějších časech. V čase, kdy procházíme nějakýma změnama období, ať už je to konec roku, začátek roku nebo nějakého jiného cyklu, tak se může zdát, že ty průchody můžou být náročnější. A to je to, proč vlastně dneska se tady potkáváme, abych vám ukázala jednu z možností, jak pracovat aromaterapeuticky a jak si můžete jednoduše pro vás nebo pro vaše klienty pomoct s našimi lahvičkama, s aromaterapií. Tak, než vstoupíme do toho rituálu, tak já bych jenom chtěla připomenout to současné paradigma toho dnešního světa. Ne proto, abych tady ukázala nějaký strach nebo nějaké věci, které třeba ani o nich nevíte nebo netušíte, ale spíš jenom pro takové uvědomění si, co s tím můžeme dělat. Čili aktuálně se nacházíme v takovém cyklu, kdy gregoriánský kalendář přechází z jednoho roku do dalšího roku, ale možná někteří z vás cítíte, že ten vesmír ještě to tak nemá a že jiné míry času přicházejí s jinýma pohledama na to, že možná cítíte, že ten nový rok podle toho gregoriánského kalendáře vlastně je jenom takovým nějakým mezníkem v nějakém paradigmatu nějaký míry času. Možná většina z nás pracuje víc třeba s tím novým asijským rokem nebo novým čínským rokem. Já třeba hodně pracuju s majským kalendářem, kdy vlastně další nový rok začne až na konci března, kdy budeme procházet do nového cyklu. Čili měsíc leden, únor, březen je ještě pořád takové usebrávání, a pořád máme takovou možnost nějakým způsobem pracovat s tím, co se děje, pozorovat to a připravovat se na nový cyklus. Co je zoufalství starého světa? To je to, co se teďko děje. Dochází k takovému boji o duši, my tomu tak říkáme. A to znamená, že ten svět tak nějak bojuje o naši pozornost. Není to jenom
internet, ale jsou to prostě i mobilní telefony, je to umělá inteligence, je to přemíra informací, přemíra informovanosti, přemíra roztěkanosti. Také dochází k tomu, že nám jsou podsouvány různé strachy a to je taky jedna z těch věcí nebo jedno z těch témat, se kterými budeme dneska pracovat, protože každý z nás se někdy potká s nějakou situací, která v něm, ať víc anebo míň, probudí takového toho červíčka strachu, nebo že si říkáme, wow, tak co se to děje, že vlastně cítím někde v těle, že vlastně není to úplně pro mě v pořádku. Může to být nějaká situace, může to být emoce a může to být něco, co přichází i z nevědomé úrovni našeho těla nebo našeho energetického systému. V takovém momentě může docházet k trhlinám v auře a potom je opravdu velká možnost, aby se někdo, nějaké entity nižších kalibrů napojily na naše energetické tělo, na naše emoce a i naše fyzické tělo. To nás potom může velmi, velmi oslabit a někdy si s tím nemůžeme a nemusíme vědět rady. A to je taky to, s čím budeme dneska trošku pracovat. Jedna z věcí, která je hodně náročná v tomhletom čase, je odpojení od zdroje. Co znamená zdroj? To znamená vesmír, to znamená planeta Země, Pachamama, Gaia. Může to být ať na té fyzické úrovni, nebo na té energetické úrovni. Můžu poprosit, abyste si mutli, prosím. Já tam nevidím, kdo. Někdo tam je, kdo? Počkejte, tak já si to možná... Ale na iPhone je tam dvakrát. Jo, já ji už to vidím. Jo, tak, už je to v pořádku. Takže už to dám zase pryč, omlouvám se. Vidíte prezentaci? Vidíte prezentaci? Vidíme. Vidíte, jo, super. Tak. No a my můžeme právě naší prací, naší interní prací a taky prací ven, směrem k ostatním, můžeme podpořit tyhle ty změny a můžeme svoji vibrací do toho společného prostoru posílat právě vyšší vědomí, vyšší vibrace a svoji lepší energii. Nacházíme se v České republice, která se nazývá Bohémia, a je to země Boha. Je to takzvaně přistávací dráha pro vysoké vibrace, takže my se budeme snažit, pokud budete chtít, tak se ladit v tom dalším cyklu, v tom dalším roku, v tom dalším cyklu, se kterým pracujete, na ještě vyšší vibrace a v tom nám právě naše aromaterapeutické olejíčky velmi pomáhají. Možná to už vnímáte teď, jak ta vibrace stoupá, a my pojďme se nebát stoupat ještě výš a být ještě čistším prostorem a posílat tu naši čistotu, to naše světlo, tu naši energii do toho společného prostoru. Ať k našim blízkým, ale i vlastně do toho kolektivního vědomí i nevědomí. Česká historie připravila tento národ velmi náročnými zkouškami. Teď to tady nebudu připomínat, ale určitě vás napadají některé. A to byl jenom takový výcvikový kemp a teďko se pomaličku můžeme opravdu připravovat na to, že ten výcvikový kemp můžeme teďko jenom vlastně zlepšovat, vylepšovat a ladit. Český národ má humor, má historii, má inteligenci, schopnost improvizace a co bych řekla, že je nejdůležitější, nedogmatickou spiritualitu. Možná každý z nás má jinou víru, jiný spirituální kořen, ale všichni si můžeme rozumět. Nemáme dogma. Jo, je to tady v České republice opravdu velmi otevřené. No a naše mise může být to, že si uvědomíme, že Česká republika je srdcem, které pumpuje krev,
energii do celé Evropy. A pokud Česká republika a my všichni budeme v nějakém nesouladu, tak potom i ten strach a ty nízké vibrace můžou přejít do celé Evropy, která může být nemocná. Ale pokud my to srdce uklidníme, jsme součástí tady toho krásného prostoru a budeme ho společně ladit, tak samozřejmě celá ta Evropa, celá planeta Země a celý vesmír se může pomalu uzdravovat. Naše vnitřní motivace může být to, že každý z nás jsme taková duchovní speciální jednotka, každý sám za sebe, ale potom my jako skupina, my jako komunita. A věřte tomu, že jsme byli dosud vytrénováni v těch nejtěžších podmínkách a proto věřím v to, že umíme pracovat se změnou. Tady je pár tipů pro přechod na udržení energie do nového roku. Já to tady asi nebudu teďko zmiňovat. A ještě teďko tady připustím někoho. Tak. A půjdeme rovnou na rituál pro nové začátky, který jsem pro vás připravila, ze směsí harmony. To je vlastně ta první směs. Případně, kdo nemá harmonii, tak může pracovat s kadidlem. Potom ze směsí Envision. Kdo nemá Envision, může pracovat s královským santálovníkem nebo s posvátným santálem. Aloes, třeba ze sady, z té zlaté sady. A potom ze směsí Valor. Kdo nemá Valor, tak může pracovat s kasí. Tady jsou ty alternativy. A proč jsem vybrala harmonii? Harmonii ladí čakrový systém a my ze směsí harmonii můžeme každý den ladit svůj čakrový systém. Proč je tohleto důležitý, když vysíláme nějaký záměr a když jdeme do nějaké změny? Každá změna se ideálně děje, když jsme vyladěni, když jsme v pohodě, když jsme v klidu, když jsme v hezké energii, protože jenom tak ten náš záměr může být čistý, krásný a vyladěný. V momentě, kdy jsme v nějakém emočním rozpoložení, které není úplně vyladěné, tak i ten náš záměr může být zkreslený. Pokud pracujeme s harmonií, můžeme také používat afirmaci ladím svoji energii do nejvyššího harmonického potenciálu. My si potom následně ukážeme, jakým způsobem ten rituál budeme provádět. A jenom pro připomenutí, směs harmonii obsahuje santál, který zvědomuje a stabilizuje naši spiritualitu. Potom levanduli, která otevírá možnost sebevyjádření, což je velmi důležité, když potřebujeme zaměřit svůj záměr, abychom prošli do nového začátku. Ilang ilang, který ladí naše polarity, abychom byli hezky v harmonii, naše mužská a ženská polarita, naše mužská a ženská část. Potom kadidlo, který pomáhá překonat stres a beznaděj, což je velmi důležité, když se ladíme na nové začátky, tak pokud máme ještě v našem prostoru, vždycky tam může zůstávat nějaký fragment nějakých emocí nebo nějakých pochybností, tak samozřejmě potřebujeme překonat ten stres nebo strach nebo pocity beznaděje, že něco nejde nebo že to není možné. Takže kadidlo určitě je skvělá součást tady téhleté směsi harmonii. Potom pomeranč, který sklidňuje nervový systém. To je to, co jsem říkala před chvilkou. Klidný a harmonický, vyladěný nervový systém nám pomáhá právě vstupovat do nových začátků v té hezké, klidné, harmonické energii. A pomáhá nám taky vizualizovat z toho bodu klidu a z toho bodu harmonie nějaký záměr. Pomáhá nám překonávat takové ty pocity, že by to třeba nešlo, nebo že na to nemáme, nebo že na to nemáme dostatek energie, nebo že na to nemáme dostatek
zdrojů a tak dále a tak dále. Určitě vás napadá spoustu dalšího. A potom ještě další důležitou složkou je smrk černý a ten pomáhá nastavit pocit rovnováhy. Čili zase vracíme se k tomu, že harmonizujeme svůj energetický čakrový systém. Kdo nepracuje s čakrovým systémem, nevadí, můžete si představit prostě svoje energetické tělo, nebo si můžete představit páteř, idu a pingalu, kdo třeba pracuje jogovým systémem. A vůbec to nevadí. Takže to je směs harmonie. Potom směs Envision. Kdo nemá Envision, tak může používat právě Santal. A směs Envision nám pomáhá vizualizovat svoje touhy. Takže můžeme ze směsí Envision pracovat tak, že vizualizujeme svoje touhy, svoje záměry, svoje plány, co potřebujeme dosáhnout, kam směřujeme. Pomáhá opravdu té vizualizaci, takže pro lidi, kteří potřebují třeba i probudit víc svoji vizualizaci, znám lidi, kteří říkají, ale já si to prostě neumím představit, tak mohou právě za podpory tady té směsi anebo Santálu podporovat a harmonizovat a rozvíjet svoji schopnost vizualizace. Ze směsí Envision můžeme pracovat s afirmací vidím a cítím v těle svůj potenciál a sebe jako dirigenta, který určuje jeho směr. Opět se podíváme na složení, opět je tam smrk černý, který nese frekvenci blahobytu. Krom té rovnováhy, tak ten blahobyt v těch přechodech, v těch vstupech do nových začátků, blahobyt může být také o tom, že máme krásnou komunitu. Blahobyt může být o tom, že víme, kdo jsme. Blahobyt může být o tom, že máme lidi, se kterými můžeme sdílet svoje pocity. Blahobyt samozřejmě může být i hmotný, můžou to být peníze, může to být prostor, kde tvoříme a tak dále a tak dále. Další důležitou složkou je geránium. A geránium nám pomáhá propouštět negativní vzpomínky. Když si vizualizujeme svoje touhy, svoje záměry, tak je velmi dobré propustit takové ty vnitřní kritické myšlenky v sobě, toho vnitřního kritika, kritičku. Může to být taky náš vnitřní otec, matka, kteří třeba nám zasadili takové semínko negativních myšlenek v našem dětství. Takže tyhle ty negativní vzpomínky, které jsou opravdu zakódované v každé buňce našeho těla, tak geránium nám pomáhá propouštět. Můžete s ním pracovat i samostatně, pokud je to třeba vaše téma. Potom opět je tam pomeranč, který navazuje pocit bezpečí. A ano, my když vizualizujeme, tak potřebujeme si cítit v bezpečí. Potřebujeme cítit, že jsme sami v sobě, v těle, v našem energetickém systému v bezpečí a můžeme si vizualizovat. Spousta lidí vlastně si blokuje tu vizualizaci tím, že se neumí uvolnit, protože se necítí v bezpečí. Vlastně třeba ani nejsou schopni si zavřít oči a začít si vizualizovat. Jo? Prostě potřebují mít všechno pod neustálou kontrolou. A my, když si tvoříme svoje vize, svoje touhy a potřebujeme je nějak zvizualizovat, zpracovat, tak potřebujeme být opravdu v pocitu bezpečí a nekontrolovat, co se začne dít, když začneme snít. Potom je tam opět levandule, která podporuje duševní bystrost a klidné vnímání světa. Opět klidné vnímání světa právě potřebujeme, když tvoříme svoje záměry a svoje touhy. Potřebujeme vědět, že jsme teď na správném místě, že planeta Země je pro tuhletu inkarnaci náš prostor, ve kterém tvoříme a že taky to, co teďko je v tom prostoru, je to, čeho jsme součástí a jaký čas jsme si i vybrali.
Takže tohle je velmi, velmi důležité. Klidné vnímání toho světa tak, jak je teď. Je tam také šalvěj lékařská, která posiluje čistotu životní energie, šalvěj očistná, takže pokud si vizualizujeme, tak zase potřebujeme být co v nejčistější energii a můžeme vlastně i vysílat tu čistotu té aktuální energie do toho našeho záměru, do té naší touhy, do toho našeho plánu, aby jsme hezky prošli do nového začátku. A poslední důležitá složka je růže. Růže, jak víte, tak vnese frekvenci lásky, radosti a krásných pocitů v srdci, což je velmi důležité, aby jsme opravdu ty plány, touhy a svoje předsevzetí vytvářeli a vizualizovali z pocitu lásky k sobě zejména, ale potom i k tomu vnějšímu prostředí, abychom vnášeli do toho vnějšího prostředí co nejčistší vizi, co nejčistší touhy a aby to bylo v souladu s naší duší, s naším srdcem. A třetí směs, kterou potřebujeme, je směs Valor, anebo tedy Cassie. A Valor nám pomáhá být disciplinovaní, být v rovnováze a být efektivní každý den. Valor hlídá naše kroky. Můžeme s ním pracovat s afirmací beze strachu překračují svůj stín. Valor nám dodává odvahu. Zase se podíváme na složení, je tam smrk černý opět, který dodává sílu a podporuje naši rovnováhu, už jsme o něm mluvili. Potom je tam opět kadidlo. Kadidlo nese vibraci naděje, odvahy a víry a také pomáhá přeprogramovávat naše vnitřní interní nastavení až na úroveň DNA, až do každé buňky. Potom je tam kafrovník, to je olej, který léčí a má takové povzbuzující účinky, může nás podporovat v tom, aby jsme opravdu byli disciplinovaní a byli efektivní a opravdu do toho šli. Heřmánek modrý, také další olej, který podporuje naši vnitřní disciplínu, takže takové to, když se nám nechce, nebo pochybujeme, nebo ztrácíme chuť pokračovat, tak heřmánek modrý je určitě ten, který může podpořit disciplínu, disciplinovanost, opakovanost a pokračování. A opět geranium, který podporuje našeho vnitřního klidného bojovníka, protože geranium ladí naše polarity, tak je to bojovník, je to kapitán, je to kormidelník, ale zároveň je velmi jemný. Je velmi jemný a není to válečník, který jde do nějaké bitvy, ale je to ten, který jde s tím vnitřním klidem, s tou vnitřní rozhodností a s tou vnitřní rovnováhou, disciplínou a efektivností. Tak a teďko je takový krátký čas na otázky, než přejdeme k tomu samotnému rituálu. Tak já se teďko jenom zeptám, jestli někdo má nějakou otázku eventuálně k těm směsím nebo k těm tématům. A pokud ne, tak žádné otázky. Takže pokud nemáte žádné otázky, tak já bych vás pozvala, abyste si připravili svoje olíčky. Pokud chcete, klidně si nechte zapnuté kamery, pokud nechcete, tak nemusíte, klidně si je můžete v ten moment vypnout. Vůbec vás nebudu nutit, abyste si to nechali zapnutý, možná vám to bude i příjemnější.
Já teďko nebudu sdílet chvilku prezentaci. A budeme potřebovat teda Harmony, Envision a Valor, anebo kadidlo, Santál a Casii. Od každého budeme potřebovat jenom jednu kapičku, takže vůbec se nebojte, že byste vypotřebovali hodně svých olejů. A já vám hnedka ukážu. Tak, směs Harmony. Harmony ladí čakrový systém. Kdo by neznal čakrový systém, vůbec to nevadí. Můžete si udělat jinou praxi, pokud nepracujete s čakrami. Já teď to ukážu v rámci čakrového systému, ale nemusíte se na to vázat. Takže připravte si lahvičku, do levé dlaně si pojďte kápnout kapičku. Tu jednu kapičku zaktivujeme v našich dlaních 3krát po směru hodinových ručiček. A půjdeme postupně. První čakra je v oblasti naší hráze. Můžete klidně přiložit, můžete 3krát zaktivovat, anebo můžete i z dálky, jenom si představit a říkat si v hlavě. Teď aktivuji svoji první čakru a udělejte si pomyslné 3 kroužky po směru hodinových ručiček. Takže aktivujeme, harmonizujeme první čakru. Znovu zaktivujeme v dlaních 3 kroužky a budeme harmonizovat druhou čakru. Druhá čakra je někde v oblasti podbříšku. Můžete třeba zároveň i dýchat levou dlaní a pravou dlaní aktivovat, harmonizovat, čili nyní harmonizuji svoji druhou čakru. Zase 3 kroužky. Následně opět zharmonizuji 3 kroužky v dlaních po směru hodinových ručiček. Třetí čakra, někde v oblasti soláru. Harmonizuji třetí čakru. Zpátky 3 kroužky v dlaních. Hrudník. Harmonizuji čtvrtou čakru, srdeční. Tři kroužky v dlaních. Pátá čakra krk. Můžete i pomazat, pokud cítíte potřebu. 3 kroužky. Tři kroužky v dlaních. Harmonizuji třetí oko, šestou čakru, 3 kroužky. Zpátky v dlaní. A harmonizuji korunu hlavy, 3 kroužky. Ještě jednou 3 kroužky v dlaních a pojďme chvilinku podýchat. Pár chviliček. A jenom si uvědomte, jak se cítíte v těle a jestli nějaká ta část ve vašem těle potřebuje větší pozornost, a nebo ne. Klidně si nechte ještě chvilinku zavřené oči a jenom vnímejte pocity v těle, to, jak se cítíte, jak se cítí celý váš energetický systém.
A přejdeme k druhé části, směs Envision anebo Santal, a budeme tvořit s vizualizací svoji touhu, svůj záměr, svůj plán. Čili opět kapička do dlaně. Tentokrát ukazováčkem 3 kroužky necháme v dlaních a zaktivujeme třetí oko. 3 kroužky tady. Můžeme chvilku nechat koneček prstů přiložený. Můžeme jemně poklepávat, pokud cítíte, že je to tak pro vás v pořádku. A potom opět zaktivujeme v dlaních 1, 2, 3 kroužky. Přiblížíme k obličeji a nyní budeme dýchat delší dobu. Pojďme pomaličku nadechovat, vydechovat. A pojďte otevřít vizualizaci vašich plánů do dalšího období, vašich záměrů, vašich tužeb, do nových začátků. Vizualizujeme nové začátky, nové cykly, nový rok, nové projekty. Jak chceme, aby to vypadalo? Co do nových začátků potřebuje naše duše, po čem touží? Co potřebuje ode mě ten kolektivní prostor? Co potřebuje naše komunita? Jak se potřebují cítit v novém začátku? Jak tam budu vystupovat? Jaká bude moje role? Co nejhlubší nádech, co nejhlubší výdech. Probouzím, harmonizuji svoji schopnost vizualizovat si nový začátek čehokoliv, co teďko prožívám ve svém životě. Všechno, co mě čeká, o čem vím, ale i to, o čem nevím, ale můžu to ovlivnit. Nový začátek, nový cyklus, nové téma, nový život. A začnu si pomalinku představovat, vizualizovat ty kroky, které proto musím udělat. Jenom zvizualizujeme ty kroky, které potřebuju udělat pro tento nový začátek, pro tento nový projekt, pro tuto novou vizi. A pomalinku budeme přecházet ke třetí směsi, kterou je Valor, anebo Kasie, případně pokud nemáte Valor. Opět si kápneme 1 kapičku do dlaně, zaktivujeme v dlaních a pomažeme svoje chodidla.
Nebojte se toho. Pomažeme svoje chodidla, pomažeme svoje ruce, dlaně, protože proto, abychom udělali ty kroky, tak potřebujeme svoje chodidla, svoje nohy a proto, abychom tvořili, potřebujeme svoje ruce a svoje paže. Takže si i pomažeme svoje paže, zharmonizujeme, abychom byli připraveni do té tvorby. Pojďme si zase jenom na chviličku podýchat, zavřít oči a budeme si vizualizovat, že děláme ten první krok, který potřebujeme, abychom dosáhli svých cílů v nových začátcích. Představíme si i druhý krok, třetí, čtvrtý, podle toho, kolik jste si navizualizovali v minulé části z Envision. A vnímejte pocity v těle. Vnímejte, jestli máte dostatek odvahy ty kroky udělat, jestli máte dostatek energie propsat váš záměr do toho dělání, konání vašima rukama, pažema. A kdykoliv budete chtít, tak můžete skončit, anebo můžete pokračovat. Doporučuji potom si sepsat svoje záměry, sepsat si svoje kroky, sepsat si případně svoje pocity, napsat si případně svoje pochybnosti, pokud tam nějaké nastaly. Cokoliv, co přišlo v této praxi. Je to praxe, která může být samozřejmě kratší, může to být velmi rychlé, nemusíte takhle dlouze, tak jako jsme dneska pracovali. Pokud to pro někoho bylo příliš dlouhé, tak se omlouvám, protože koukám, že jsme trošku protáhli, ale já doufám a věřím, že to bylo pro vás užitečné a že takovouhle praxí si můžete ten nový rok, nový cyklus a nové začátky vylepšit, podpořit a nebo cokoliv jiného. Tak, já teďko vypnu nahrávání